nad tím lítal. Jak leze na tu hroudu. Takový to, cliffhanger. Neodývá. Neodývá. To není no. Ty vole, neschovali mi ho do bod? Nemám ho v botě. Přiořívá. Je na hajzlech, Jira. Přiořívá. Přiořívá, hoří. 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 Kujan. Chudák Jirák, ty král. Pojď to. Je nad tebou, Jira. Pojď to. Co je jiný? Hoří. No, skořelo. Tam není. Tam není pod tou hlínou. Ono hledá v botech pod mechem, ty vole. Pod jechem. To je lupa. Ty jsi lupa, ty jo. Tak ale dělej. Samá voda. Tady to hořelo. Samá voda, tady to hoří. Děj to. To nešel, ne? A jako sundá. A teď si ho sundej. Rota. Jo, už je dole skoro. Tak je. Ty taková jeskyňka. Jak neví, jak tam. No. No, panečku. Pane jo. Tarzan z Jirákova. Tady kolem něj chodil pořád. A jak na něj koukal. Jedeš, jo? Počkej, mi tě svezat. Tak zdár. By spadnul, to bych se asi pochal. Asi. Úplně Jirák. Dobrá scéna. Prásk. Už je skoro dole. No, to je ono. Teď už tomu nic nepřekáží. To je ono. Už to. Už to. To je kreté. Takový Mauglí z knihy.